Krásný den z ateliéru Kepičová. Vy už tady podle toho dnešního rozložení asi vidíte, o čem bude řeč, a to jsou akvarelové barvy. Já bych hned ze startu ráda řekla, že nejsem placená od žádné firmy, takže fakt to, co vám tady dneska budu říkat, jsou takové moje jako poznatky nebo moje názory. Já si myslím, že to video je vhodné pro lidi, kteří přecházejí z něčeho takového a koukají na akvarelové barvy a jsou před výběrem, anebo třeba vybrali tak, že nejsou moc spokojení a chtějí se dozvědět o barvách něco víc. Já nebudu úplně zabíhat do nějakých jako složení barev a tak, ale něco prostě vám řeknu, co jsem třeba odpozorovala. No, pojďme se hned podívat na to, jak bude vypadat rozdíl mezi tady těma barvama, to jsou anilinové barvy, tuším, že od Kohinoru, a jaký rozdíl bude, když to samý vlastně udělám akvarelem. To by mohlo být takový jako pro začátek třeba zajímavý srovnání, mohli bychom se od toho odpíchnout. Tak, to, co vidíte tady, je, že já vlastně musím dost dlouho jakoby nabírat tu barvu, abych vůbec na tom štětci nějakou viděla, že ji tam mám. A pak teda zkusím jenom jednoduše takhle udělat takovej. Tak. Tak a z druhé strany třeba pojedu červenou barvou nebo takovou oranžovo-červenou barvou. Tak. Tak. Ještě to můžeme tak jako mixnout. Takže to máme, to jsou teda ty anilinky, a teď tady vedle vemu akvarelovou barvu. Viděli jste, že jsem se vlastně té barvy jenom dotkla a už mám ten pigment na tom štětci. To je vlastně důvod, proč ty barvy budete kupovat třeba, já nevím, jednou za 2 roky, nebo to dělám já, teda kupuju tak jednou za 2 roky akvarelové barvy. Tak. Tak a udělám to samý, tady to trošičku tak jako pomíchám. Tak. Jo? Tak a než nám papír zaschne, aby jsme se na něj podívali, tak já tady zodpovím nějaké nejčastější dotazy, kterými kolem akvarelu chodí. Jako první je, v jaký formě vlastně ten akvarel koupit. Vy se můžete setkat s něčím takovým, to je, tomu se říká pánvička. Já zkusím na to trošičku se přiblížit. Tak, tady to je akvarelová pánvička, nebo přesněji půl pánvička, protože kdyby to byla pánvička, tak by byla takhle velká. Jo? To, co standardně kupujeme v obchodě, tak je půl pánvička. Tak, to je tohle. Ta půl pánvička má na sobě většinou nějaký kód, s číslem té barvy a třeba Sennelier má tady značku, že to je od Sennelieru. Některý výrobci to tam nemají jakoby tu značku napsanou. Ale tohle to je jedna z nejčastějších forem, ta pánvička. Pak si taky můžete setkat s akvarelovými barvama, které jsou v tubě. No, rozdíl mezi tím není žádný, si myslím. Já třeba mám, zase trošku oddálím. Já třeba mám ty barvy z těch tubiček vymačkaný tady do takové paletky a to, na co bych chtěla upozornit, je, že když si budete tu barvu z těch tubiček dávat do té paletky, tak je dobrý pár dní nechat ty barvy zaschnout. Protože jak začnete malovat hned, tak vám ty barvy budou strašně rychle ubejvat a vzhledem k tomu, že když si koupíte nějakou barvu od dobré značky, tak prostě budete mít za chvíli odmalováno a ta barva stojí třeba 150 korun, tady těch 5 ml. Takže když si ty barvy nanesete do nějaké paletky, tak chvíli vyčkejte, až vám ta barva zaschne. Do jaké varianty jít? Je to čistě vaše vlastně jakoby preference. Pokud třeba máte nějakou porcelánovou paletku, na který chcete mít jenom pár barev, se kterými pracujete, tak můžete jít do těch tubiček a vymačkat si barvu, kam potřebujete. Klasicky asi víc lidí půjde do tady té formy, kdy máte v kovové krabičce, v takovýhle kovové krabičce máte takové sáňky a do těch sáněk vlastně vkládáte ty jednotlivé pánvičky nebo půlpánvičky, které prostě se dají vyndat a dát tam třeba, když vám dojde, tak si dokoupit jenom jednu. Takže je to čistě na vás, vlastně kupujete úplně tu samou věc, akorát v jiném jakoby provedení. Co se týká značky akvarelu, jakou značku pořídit, tak nejčastěji asi v Čechách, co se setkávám třeba u začínajících malířů, kteří se rozhodovali koupit akvarel, tak jdou do značky Umton. A myslím, že to je taková jako rozumná, levná varianta na začátek. Malujou s tím třeba i ilustrátoři někteří, takže jediný, co za mě, co mám vyzkoušený, já třeba mám tady barvu od Umtonu, že prostě ty barvy musím jako nabrat mnohem víc, než když třeba mám tady ty půlpánvičky od jiné firmy, tak ten Umton prostě jsem dřív vymalovala. To, co tady vymalovávám třeba půl roku, tak ten Umton jsem vlastně za nějaký 3 týdny prostě celý vypotřebovala. A to je ta pánvička ještě vlastně větší, než jsou normální ty půlpánvičky. Takže to je jenom takový jediný mínus, ale jinak určitě se to samozřejmě dá. Co se týká jiných značek, tak nemám vyzkoušený úplně všechny značky, ale já jsem začínala s barvama Sennelier, takovejma studentskýma v plastové krabičce. Ta pořizovací cena byla jako v pohodě a mně se u těch Sennelierů líbilo, paní mi řekla, že oni mají takový specifikum, že jsou pojený ty barvy medem. Nevím, asi jsem měla v tom krámu hlad, nebo mi to přišlo strašně cool, ale rozhodla jsem se vlastně, že to je dobrý a že si koupím ty Sennelier. A to jsem vlastně o akvarelu ještě vůbec nic nevěděla. No a když jsem se pak rozhodovala třeba za rok, že si koupím nějaké lepší barvy, tak vlastně jít do těch Sennelierů, do těch profesionálních, byla jasná volba. Jo, takže já za sebe můžu doporučit barvy Sennelier a mám tady vlastně i barvy od jiných firem, ale to zatím jsem v takové fázi jako testování. Pak taky mi chodí dotazy, jestli třeba si ty barvy namíchat jednotlivě, anebo jestli jít do nějaký takový sady, kde už máte prostě ty barvy sestavený. Já bych rozhodně, pokud třeba nejste vystudovaný výtvarník, doporučila barvy v sadě, protože jsou prostě ty barvy už naskládané tak, jak to dává smysl. Máte tam většinou jakoby třeba studenou žlutou, teplou žlutou a takhle barvy, se kterými byste měli být schopní pomocí namíchání těch jednotlivých barev namalovat téměř všechno. Co se týká těch studených a teplých barev, tak bych chtěla říct, že pokud v tom jako lítáte a nevíte, která barva je studená a která barva je teplá, tak to není žádná jako vrozená schopnost rozeznávat, si myslím. Existují takovéhle různé pomůcky, které vám můžou aspoň pro začátek v takové té základní orientaci pomoct. Takže je to takový kolečko s barvama. No. Když tak se potom číhněte, ve výtvarných potřebách to mají a je tady vlastně takové rozdělení, kde jsou teplé barvy a kde jdou studené barvy. A já do toho nechci moc zabíhávat, protože já jsem teprve v takovém jako bádání, jak to všechno funguje kolem těch barev, takže bych tady nerada machrovala a řekla třeba nějakou blbost. Tak a teď, co když už teda jsme teď u toho, že jste vybrali nějaký barvy, co třeba objednat ještě k tomu, aby ten výsledek byl zaručený. Je to určitě nějaký lepší akvarelový štětec. Já jsem dělala na štětce samostatný video, takže to dám do pravého horního rohu, odkaz na to. A pak je taky dobrý mít dobrý akvarelový papír. Bez toho se dál nehnete, když budete malovat prostě na papíry do tiskárny, tak ten efekt nikdy nebude takovej, jaký byste očekávali, nebo jaký vidíte třeba v nějakých návodných videích a tak. O papírech nemám samostatný video zatím, ale mluvila jsem o papírech ve videu, kdy jsem malovala avokádo, takže dám zase odkaz do pravého horního rohu a můžete na to číhnout. Ještě poslední věc, kterou bych jako k těm barvám chtěla říct, je, když budete řešit výběr té sady, tak je tam vždycky možnost třeba 12 kusů těch půlpánviček nebo 18 a až třeba, já nevím, jsem viděla i 48 barev a tak. Na to můžeme koukat ze dvou pohledů. Pokud právě nechcete řešit nějaké jako míchání barev a zaobírat se tím, jak to vlastně všechno funguje dohromady a dělat si nějaké vlastní vzorníky barev a co kdy použít, ale zároveň chcete mít tu možnost prostě vzít si jakoukoliv barvu, tak v tom případě bych šla do nějaký větší sady. Pokud chcete ty barvy zkoumat a tak, tak paradoxně bych se rozhodla jít do nějaký menší sady, třeba těch 12 nebo 18 kusů barev, prostě si s tím hrát a pozorovat, co ty barvy společně dělají. Pokud bych řešila finance, tak bych šla rozhodně do menší paletky barev, ale vyšší kvality, než do větší paletky barev s nižší kvalitou. Pojďme se podívat tady na ten už skoro zaschlý obrázek. A tady to je teda akvarelová barva, tady to je malovaný anilinovejma vodovkama. Já tady vidíte trošičku jiný odstín, protože tam v těch anilinových nemám úplně přesně tady tu barvu, ale jinak vidíte, co udělala akvarelová barva a co dělá barva anilinová. Tady se mi úplně nepodařilo to spojení, ale postupovala jsem, myslím, dost podobně a u toho akvarelu se vytvořilo tohle. Pokud by vás zajímalo, tak mám tady ještě akvarel v různých jiných formách, i třeba fixy, akvarelovou voskovku, pastelky, takže pokud byste chtěli ještě něco tady z těch videí, tak mi to napište do komentářů a já můžu o tom udělat nějaký další video. Tak se mějte hezky a já se budu těšit na příště. Ahoj!